Dobrý den, mé jméno je Vituda Nishidara a rád bych vám představil svoji práci. Nevím, jestli to je vidět, ale já jsem se na začátku snažil nějak uchopit vlastně celé řešené území. Snažil jsem z toho vyčíst nějakou strukturu a vnímal jsem jako hodnotné, že opravdu se to jedná o vesnickou strukturu a tím jakoby není myšleno jako nějaká urážka, je to forma stavební, urbanistická forma, která jakoby má svoje hodnoty a ta je tu velmi silně znát a to jsem chtěl uchovat a nechtěl jsem se pouštět na cestu, že bych z toho udělal nějaké velké město. To je jedna věc. Druhá věc, co jakoby nelze opomenout, tak je kostel, který se vlastně vymyká úplně z měřítka. A to je takový fenomén, který mě zaujal a snažil jsem se dohledat něco o historii vlastně kostela a to, proč je tady tak velkorysá stavba v tak malém vesnickém měřítku. To je velmi zajímavé a inspirativní a to jsem chtěl vlastně dostat i do svého projektu. Zde vlastně je takový můj koncept, jak jsem to místo pojal. Já jsem se zaměřil na prostory kolem kostela. To jsou kostelní zahrady, parky a dále jsem se zaměřil na areál Přeštického prasete. Tyto místa, hlavně ty parky a zahrady, jsem se snažil zpřístupnit veřejnosti, protože vlastně to je na tom vlastně nejhezčí. To jsou ty vlastně prostory, kde se můžete vlastně procházet a rozlídnout se do krajiny anebo vnímat jenom tu zeleň kolem kostela. A dále jsem se zaměřil na budovy, které vlastně dehonestují ten kostel. A to jsem vnímal jako nežádoucí, aby tam zůstal ten areál. A jediné, co jsem zachoval, jakoby byla ta stodola. Takže tady vlastně když vlastně odstraníme takovýto účko, tak máme vlastně před stodolou a před děkanstvím velký prostor a ten prostor jsem nechtěl uzavřít, nechtěl jsem z toho udělat uliční frontu, protože bych se právě dostal do toho městského charakteru a jo, a tím vlastně jsem také získal tak jakoby předpolí, odkud bude možné shlédnout na kostel z dálky, ale tohleto předpolí, tenhle ten prostor jsem potřeboval nějak uzavřít, protože ono by to bylo čitelnější, kdyby to bylo uzavřenější. A toho jsem, a využil jsem vlastně tu stávající stavbu stodoly a rozhodl jsem se to uzavřít tím, že mezi stodolou a děkanstvím jsem vytyčil osu a od ní jsem odzrcadlil budorys děkanství a kostela. A tím vlastně jsem získal jakoby druhý elko a ten prostor je vlastně příjemnější na pobyt, protože vy vlastně za zády máte nějakou fasádu a je to takový útulnější. Tady to moc vidět není. Jo, ještě bych mohl říct něco k těm bytovkám. A tady jakoby padlo, že ty bytovky jsou tam položeny, umístěny tak jako nekonceptuálně. Já si dovolím jako s tím nesouhlasit, protože když vlastně se podíváme na ten stávající stav, tak ty bytovky mají vlastně, oni se vlastně nezakrývají, mají vlastně výhled na krajinu. To, že jsou takhle blízko kostela, tak asi to není jako ideální, ale
Já myslím, že jako ten autor nad tím jako přemýšlel a to mi nepřišlo jako špatný a vůbec bych to jako nechtěl zbourat. Jen bych to jakoby doplnil, to území bych je chtěl jakoby zahustit dalšími bytovkami. Tak. A teď bych se vrátil zpátky k tomu místu. Vlastně jsem chtěl vytvořit nebo jsem chtěl dovršit tu kompozici vlastně jako z té děkanství a to druhý elko. Chtěl jsem vytvořit něco, co bude mít něco společného s kořeny tohoto místa a tenhle ten urbanistický výraz silně evokuje obraz otevřené náruče, které vlastně vítá poutníka na své cestě. A tahle ta myšlenka vlastně zasahuje silně do té duchovní roviny, která je velmi důležitá pro tohle prostředí. A tím jsem vlastně se chtěl vrátit k podstatě jakoby tohoto místa, proč vlastně vznikl tak velký kostel, kvůli tomu obrazu, ke kterému vlastně proudila ta statisícová pouť, tak jsem zde chtěl přidat nějakou hodnotu, nějaký výraz toho vítání těch lidí, kteří sem putují. Tak a teď něco k té samostatné budově. Tak jak jsem se zmínil, tak já zachovávám tu stodolu a přidávám druhý objekt, který z toho vlastně udělá takový elko. Funkčně je to kulturní dům s jedním velkým společenským sálem, který pojme přízemí, nebo v sále pojme 350 lidí a na balkonech, tak dohromady by to bylo nějakých, řekněme, skoro 400 návštěvníků. Přízemí vlastně se nachází foyer a zázemí vlastně toho kulturního domu. To jsou šatny herců a nějaké ty dílny. A nahoře se vlastně nachází ten společenský sál, který vlastně má po stranách posuvné stěny. Sál je navržen s teleskopicou elevací, aby vlastně se tam mohly konat minimálně tři hlavní funkce, a to je divadlo, kino a městský reprezentační ples. Se stodolou je to tak, že když to vrátím, tak v přízemí se nachází kavárna a vstupní prostor do galerie. Nad tím je vlastně taková podélná galerie. Tam v rohu nahoře musíte vidět, že je balkon, ze kterého je výhled na celou krajinu. A zde je podlaží, odkud se vlastně dostanete do těch balkónů. Zde jsou nějaká sestava, kdyby se tam konal nějaký ples. Jo, tady mám garáže. Ty garáže jsou navrženy pro těch 400-350 návštěvníků. Tady je údory z prvního podlaží. Sál. Si rychle přeskočím nějaký pohledy, jestli nejsou vidět. Tady je v porovnání, jak je to vysoký vedle kostela. Nějaký jazzový pohledy. A tady je hmotový model, jak ten prostor vypadá. Po stranách můžete vidět ty posuvné stěny, teďko je to jakože otevřené. A úplně nahoře to je režie a osvětlení. Tady je pohled na jeviště a tady je bar v přízemí, který je napojen na to přízemí.
prostě bolí, co jsem tam vytvořil. Tady je vizualizace, jak si to představuju. Vlastně, co vnímám jako důležité, je vlastně napojení toho parku na přízemí kulturního domu. Vytvářím, jelikož je tam výškový rozdíl, tak tam vytvářím kombinace nebo spinnutí rampy a schodiště, protože je to jakoby přátelštější jakoby ke všem, každý se tam dostane. A když nějací děti si budou hrát v tom parku, v typu ludišti obilí, tak rodiče budou mít jako dohled ze zora. A tu stodolu, tak odstraňuju vlastně tu omítku venkovní a přiznávám, že to je stará budova a že nad ní vlastně vyrůstá něco nového. Tady je vizualizace, jak je ta stodola uvnitř udělána. Já s dovolením, než se dostaneme k architektuře, tak musím ocenit velmi solidní práci při tom bruslení dědi na město. To jsem vám záviděl. Nicméně zvládli jste to velice dobře. A za mě je to zase jako hezká ukázka nějakého koncepčního přístupu a taky mi to dává jako smysl. Tohle mě se líbí. Ten prostor před tou budovou rampa schody, jako už takhle na oko mě to přijde tak, jak říkáte, velice jako příjemné prostředí a takové měkké. Přestože ty schody většinou nepůsobí takto, tak tohle je velice příjemné místo. Já jen v krátkosti za mě tedy oceňuji to odstínění těch dvou paneláků, který jsou tam na začátku. Že se vlastně uzavře ten prostor a není tam ten rušivý pohled na ty bytovky. Dobrý. To byl taky jako cíl, když už ty vlastně bytovky zachovávám, ale nemohu tvrdit, že tam patří, tak jsem chtěl aspoň takhle jako s tím prostorem pracovat. Myslím, že ještě by bylo velmi složité zachovat tady tu konírnu, které víme, že je ve velmi špatném stavu a je to tady zachovat to a ještě vystavět, to je to hodně náročné, ale jako hodně dobře. Určitě máte pravdu v tom, že jako staticky na to něco stavět, to je velmi diskutabilní, ale když jako ještě studuju a můžu si to dovolit, tak jsem si to chtěl. Nápad propojení toho nového starého, jako to si myslím, že je zase úplně nový skvělý prvek, který do toho přinášíte. I chápu jako reální pohled na ty bytovky. Ono ani možná nejde jako o to jejich situování, jako o tu jejich stávající podobu, takže kdyby se doplněly prostě kvalitní architekturou, tak by se s tím taky tímhle způsobem dalo tak určitě dost dobře pracovat. Takže se mi líbí ten oblouk, který navádí ty lidi a nahání je do toho prostoru a jako, úžasný, další úžasný projekt. Díky. Já si myslím, že použít ten objekt té někdejší konírny není nějak velký problém. To stavební substance je zkrátka bez nějakých velkých statických poruch, čili v tom asi problém nebude a Daneš určitě ví, že nebo mluvili jsme o tom, že by bylo samozřejmě jednodušší tomu dát nezávislou konstrukci těm nastaveným podlažím, přestože je možné, že po nějakém průzkumu by statici dovolili to klidně umístit na to masivní historické zdivo, ale to samozřejmě záleží na tom, jak fungují ty základy především. A jsem rád, že jste vlastně sami jako
pojmenovali to, co jsem chtěl v komentáři říct, že oceňuju tu možná bezděčnou, ale pravděpodobně vědomou urbanistickou strategii. My jsme si řekli, že pracujeme s územím od kostela, či dokonce i s tím předprostorem směrem k centru, k náměstí, až po hřbitov. Ale zkrátka, Daniš udělal ten rychlej tu zkratku, ten úkrok stranou, že řekl ne, já salámovou metodou si odříznu území, který nepovažuji za podstatný, či v kontextu přínosný. A velmi klasickou metodou, jak z učebnice od Albertiho nebo Filaretého, zkrátka ozrcadlí tu pudolistnou L-konfiguraci a vytvoří zkrátka monumentální prostor a vymezí mu záda teda ještě takovým jako hezkým barákem.